Ele llegó pasándose, no ve el micrófono. Te mata. Contact. Intel. Cabo. Dva a půl metru. USB. Máte nějaký specifikace. Tak, to vypadá. Z druhé strany mám tu QR-ko odklidně. Máte co za specifikace fakt. V angličtině se to nám píše. Tohle čeště. Máte YouTube, takhle to Instagram. První pocit, nevím, jaký budou. A si to vůbec otevřu. Já jsem si to jenom naštěvovala. Jdeme na to jíč. Jo. Čekejte. Takže, Takže nějaký návod, na co nechám. Jo, to je ten filtr, ale já se tam dám jenom tady pop filtr. Odsadit si musím mikrofon. Tady je samotný mikrofon, musíme si to naštelovat. Takže uvidíte, až to budeme mít otoč. Takže lidi, už to mám zapojený a musím si sundat ještě sluchátka, abyste to dobře viděli. A tady je mikrofon, tady mám mikrok, krásné, ramínko. A klidně bych mohl udělat tadycto, musím udělat tadycto, udělám. Můžu udělat jednoduchou věc.